teplo, jedna ze základních lidských potřeb. Dnes naštěstí máme nebývalé množství způsobů, jak si teplo zajistit i tam, kde se s topením původně nepočítalo. Tím asi nejjednodušším je elektrický přímotop, který strčíme do zásuvky a pak už se jen ohříváme. Jenže i to se může zvrtnout. Elektrické přímotopy jsou elektrická tělesa, která využívají k ohřevu místnosti cirkulaci ohřátého vzduchu nebo sálavého tepla. Mohou využívat ventilátor nebo infrazářič, může jít o klimatizační jednotky s možností vytápění teplým vzduchem. Jsou přenosné, snadno a rychle je nainstalujeme, regulace je snadná. Hlavní a často zásadní problém spočívá ve velkém odběru elektrického proudu. Elektrický přímotop totiž často použijeme tam, kde jiný zdroj tepla není. Na chatách, ve sklepě, ve starých domech. Problém je, že v těchto místech do nich elektřina často proudí po starém vedení. To mívá malý průřez, může být zoxidované, často je hliníkové a nebývá stavěné na spotřebiče s tak velkým odběrem. Zoxidované kontakty v zásuvkách se mohou příliš zahřívat, jiskřit, hliníkové vodiče začnou při průtocích velkého proudu téct a tím pak dochází k dalšímu povolování kontaktů ve svorkovnicích. Krajním následkem celé situace pak může být požár. Střet moderního se starým může být často bolestivý. Například, když si vezmete moderní programovatelný přímotop do staré chaty, kterou necháte bez dozoru temperovat přes noc. V takové situaci může dojít i ke vzplanutí elektroinstalace a z relativně malé závady vznikne velký požár, který se nemusí omezit jen na vaši chatu. Při připojení elektrického přímotopu je proto vždy nutná odborná prohlídka a revize elektroinstalace a často i následná rekonstrukce rozvodů spojená s navýšením proudové kapacity. Při výrobě tepla se samozřejmě můžeme bez elektřiny obejít. Existuje mnoho topidel na tuhá, kapalná i plynná paliva, ale i u nich je opatrnost na místě, tím spíše, že se tu často pracuje s otevřeným ohněm. Důležité je věnovat zvýšenou pozornost správné instalaci a údržbě topidel. Nečištěná kamna, vavky či komín mohou přinést stejné problémy jako staré hliníkové vedení u přímotopu. A stranou by měla jít i snaha o neodborné vylepšování a úpravy topidel. Na topné či ohřevné plochy v žádném případě nepatří jakékoliv hořlavé předměty. Ani mokrý hadr či ručník. Sušení tímto způsobem by vás mohlo přijít velice draho. U všech topných spotřebičů si musíme hlídat bezpečnou vzdálenost od dalších předmětů v místnosti, zvláště těch hořlavých. Neuvedeli výrobce jinak, u kamen na tuhá paliva je to 80 cm ve směru hlavního sálání a 20 cm v ostatních směrech. U spotřebičů na kapalná a plynná paliva a na elektřinu pak 50 a 10 cm. Umístění spotřebiče omezuje i prostředí, do kterého jej dáváte. Například do garáže či autodílny se rozhodně nehodí jakýkoliv typ topidla. Výběr topidla, ale i jeho připojení k příslušnému topnému médiu, by měl vždy řešit odborník, ať je to plyn, lehký topný olej, ale i elektřina. Pozornost je třeba věnovat i přísunu čerstvého vzduchu, který většina spotřebičů vyžaduje. A dbát je nutné i na správný odvod spalin. Každý spotřebič je konstruován na konkrétní palivo, což je nutné dodržovat. Že se například do kamene na dřevo vejde i uhlí, neznamená, že je vždy možné ho použít. A když už jsme u pevných paliv, dejte pozor na vypadlé uhlíky a žhavé části paliva. Nehořlavá podložka by měla být u kamen samozřejmostí. Ostražití bychom měli být už při samotném nákupu a nekupovat spotřebič bez návodu k použití a potřebného schválení. Teplo je základní lidská potřeba, ale to neznamená, že by se o něj člověk nemohl spálit.